headhunter Petr Čadek dokázal přesvědčit na poslední chvíli zpěvačku, kterou bych v téhle soutěži nikdy nečekal. Byl jsem překvapen, že přijala účast a o to jsme radši, že ji tu máme. Tvrdí, že tu účast přijala jenom proto, že to nestihla rozmyslet. To jsme měli kliku. Aneta Langerová. To bych řekl, že budou fanoušci překvapení, protože poprvé snad viděli Anetu v takovém ohozu, ano. A já myslím, Aneta, že jsi taky překvapená, ne? Co jsi předvedla? No to jo, to... To jo, to jo, to jo. Tak. Vůbec není špatné, když divák od toho tanečního páru příliš neočekává a pak žasne. A to přesně udělala Aneta Langerová a Michal Kurtiš. Já myslím, že příznivci Anety Langerové byli konsternováni už jenom tím, že ten kulich, co Aneta pořád nosí, je sundavací. A co teprv, když vyplula na taneční parket? To jsme žasli všichni. Problém je, že zatímco posledně jsme nic neočekávali, teď už nejenom očekáváme, ale my se dokonce těšíme. Aneta je jedna z nejúspornějších soutěžících, pokud jde o verbální projev. Na zkoušce jsem se ptal, jaké budou šaty, a Aneta říkala, peří. No a taky, že jo? Už jsi zvykla? Jo, oni mě ještě trošku teda oškubali víc, než to bylo na generálce. Tak já se tak jako směřuju v průběhu tady toho večera dnešního. No ale vypadá to krásně, vypadá to krásně a já myslím, že porota se mnou bude souhlasit. Posledním párem, který pozveme na parket, je Aneta Langerová a Michal Kurtiš. Když jsem je uváděl před týdnem, tak jsem to nějak zašmudlal a řekl jsem Langerová. Pak jsem se podíval na reprízu a všiml jsem si, že si Aneta všimla. Tak teď říkám pěkně, pečlivě Aneta Langerová, dívám se, taky si všimla. Opět další velké překvapení. Aneta se vždycky na zkouškách tak líbezně usmívala u toho tanga. Líbezný úsměv a vypadala, pak když jsem ji viděl na generálce v tom červeném, tak vypadala jako taková jako travička, která ho drží a říká, už ti padají vlasy, už to brzy bude. A teď jsem koukal, výraz krvavě vážný. Já jsem se hrozně snažila, úplně strašně. No. Já jsem velmi mírumilovný člověk, pro mě to... Tebe to vždycky začne bavit a pak se usměješ. Ano, ano, no, ano. To je ten problém. Ale bylo to teda, já jsem překvapen, nadšen, uvidíme, co porota, protože na mě to samozřejmě není, ale porota bude hodnotit celá. Samozřejmě, když se sejdou dvě silné osobnosti, tak se dřív nebo později začnou navzájem ovlivňovat. Když se poprvé potkala Aneta Langerová a Michal Kurtiš, tak Michal byl veselý tanečník a Aneta byla introvertka, která tančit neuměla. Dnes je z Anety veselá tanečnice a z Michala se stává zamlklý introvert. Údajně, když vylézal ze sprchy po tréninku, dokonce tvrdil, že v něm zůstává jeho voda živá, což nás všechny velice překvapilo. Tak ptám se, co byl ten prvek, ze kterého si měla hrůzu? Určitě tam nějaký takový byl? Ten začátek, no. A ten potom... začátek? Jak jsi tam sama úplně? No, to je pro mě úplně, jako nejde o kroky, jde o to, že jsem tam sama. No to by mě v životě nenapadlo, že zrovna tohle to místo je to, kterého by se obával. Tak proto Aneta hraje s kapelou, že? To je pravda. Tam jsou tam přece ty lidi okolo sebe. Michal, spokojen? Velmi. Velmi. To rád slyším. Doufám, že to tež nám řekne i naše porota. A ten tvoří Aneta Langerová a Michal Kurtiš. Aneta má za sebou perný týden, pokračuje její koncertní turné a navíc jí včera bylo 24. Což oslavila koncertem v Říčanech a pak to ještě oslavila. Takže bych jí vlastně docela přál, aby na ten dnešní večer vydržel, jak říkají naši mladí, zbytkáč.
protože ten se při odbourávání zábran při sambě může docela dobře hodit. Aneta Langerová a Michal Kurtiš. Aneta Langerová a Michal Kurtiš. Všecko nejlepší přeji. To je ještě ten krásný věk, kdy se dá říct i to číslo. No, že? Ano. Oslava dobrá? Krásná. Přála jsi něco? Narozeninu? Ani moc ne, jako velkýho. Ne. Kdyby ti někdo k narozeninám zakoupil ty šatičky? To bych měla bys radost? Poděkovala, ano. To jsem si tak asi myslel. Vy jste takový krásně uvolněný pár, takový nad věcí. Taky nevypadá, že bys to nějak moc prožívala, jako životní příležitost, nebo jo? Já si myslím, že to prožívám celkem dost. Jo? Ano, ano. No, ale to je dár, když to není vidět. Není vypadá, to vidět, že je ti to celkem šumák. Já to nemyslím, no. Úplně, ale... No? Dobře, tak to je fajn. Hezký. Tak... Jakých proměn Anety se ještě dočkáme? Vždycky žasnu, když Aneta přijde v šatech. Takhle vypadá nezávislá zpěvačka? Tak protože... No ale odvaha veliká. Akrobatické variace. Čí to byla myšlenka, že to tam bude? Michalova. No ale Aneta je teda pokorná, že? Cvičenka. No, jste viděli. Ta se nechá říct všechno, poslouchá. Málo mluví. Štěká. To je pravda. Ano, ano. Aneta je hrob každého moderátora, protože ty odpovědi jsou opravdu úsporné. Ale zase režisér se raduje, že to posuneme dopředu. Obrátím se na porotu a zeptám se Taťány Drexler. A rockerka se nám mění. Obláček cukrové vaty. Naše je krásné. Krásná muzika, s tím by se člověk na soutěži nepotkal, že? S takovou vůbec ne. Výborný nápad. Michalův? No, hezky. A taky krásně provedeno Dušanem Kolárem. Děkujeme. Ano. Tak taková pohodička z toho češila byla? Tak nějak. No, jo, celkem jo. Já jsem ještě v tom pořád, tak jako si... Ale mě už se nic neptejte dneska radši. No ne, já jsem příjemně překvapen, to už je třetí věta. Jo. To je dobrý. Tak. Mám takový detail, který nějak nesouvisí s tancem, ale Aneta mezi všemi soutěžními páry drží ještě jedno prvenství. Má totiž na celém parkovišti absolutně nejmenší auto. Je to tak malé auto, že nemá ani airbagy, což chápu, protože kdyby vystřelili, tak katapultujou Anetu tím zadním sklem hned ven na silnici. A je to typ vozu, který používá ještě jedna celebrita, kterou bych moc rád viděl na tomto tanečním parketu, ale asi se to nepovede. A tou celebritou je Mr. Bean. To se asi nedočkám. Prvním tanečním párem je Aneta Langerová a Michal Kurtiš. Možná každý neví, že Aneta je z Doubku. Je z Doubku u Říčan. A možná z tohoto důvodu si mnozí diváci mysleli, že její tanec bude, řekl bych, ovlivněn jistou dubovitostí. Tak veliký omyl, přátelé, veliký omyl, jak se ukázalo. Jak se ukázalo, i v Doubku najdeme náletové břízky a Aneta je rozhodně jednou z nich. Věřím, že nám svou ohebnost předvede hned v úvodním quickstepu. To bylo tedy v hodně vysokém tempu, musím říct. Řekli by tví fanoušci kvikáč, supráč? Jo, myslím, že lec, kteří ano. Vy jste se těšili na quickstep, aspoň teda soudě podle příspěvku. Naplnilo se očekávání? Já myslím, že celkem jo, já jsem si to užila. No, vypadalo všechno to. Jsem tady roztrhala, vypadalo takže to? Já jsem spokojená. Michal spokojen? Jsem spokojen. Jo. Jsem akorát zapomněl úplně dýchat, takže trošku nemůžu. Teď bude chvilku čas. Bylo to trošku rychlejší. Budeme chvilku mluvit a Michal bude dýchat.
a uvidíte tango. A s tím vším začne taneční pár a to je Aneta Langerová, Jsou tam a Michal Kurtiš. Aneta Langerová, zvaná Žužu. Přišel jsem na metodu, jak pracovat s tímto párem. Ano. Zeptám se Michala, co by řekla Aneta, kdybych se jí zeptal, jak se jí ten tanec líbil? Myslím, Aneta. Myslím, že na to budeme řekla. To vypadá, že je to přesně to, co by řekla. Jsem se snažil. A pravda je, že jsem od toho čekal víc. Jak vám bylo dobře v tomhletom, ne? Ale jo. Vtipná. Mě to zabije. To je hovor. No, bylo dobrý. Ale vtipná choreografie, musím říct, hele, dělám, co můžu. Dělám co vtipná choreografie. My na tom taky děláme. Prvky z klasiky, že? Prvky z klasiky, doufám, že to Petr ocení. Já nevím, jestli Petr hodnotí. Nehodnotí. Zrovna, když tam bylo takové pěkné, já nevím, jak se tomu říká. Pas de deux, ale k ničemu nám to nebude, když on to nehodnotí. Tak on, poprosím Peťánu. Publikum ani nedýchalo. Vy taky ne. Tak vida. Michal si připnul takový vánoční zvoneček na frak. Byl jsem přesvědčen, že uletí a na generálce taky uletěl. Ale na přímém přenosu vydržel. Krásný doplněk, musím říct. Měnili jste něco na těch choreografiích? Ještě jste něco dopilovali nebo změnili nějaký krok? Měnili jsme refrén a určité části, protože ty taneční schopnosti samozřejmě se posunuly výš. Takže to mohla být i těžší choreografie, ještě než byla v tom prvním kole. Teď to vypadalo, že Aneta chce něco říct, tak honem toho využiju. Já to udržím až do konce toho pořadu, takže v pohodě. Bylo to krásné. Dobře, otočím se na porotu. A já zase musím říct, že mám rád, když Anetu někdo chválí, protože když Anetu někdo chválí, tak Aneta se jako stydí. A ona se tím pádem stydí skoro pořád, což je moc hezký. Děkuju, krásný tanec, díky. No, tak ale v latině se nám už Aneta stydí málo. Ještě pár měsíců a skončí u tyče. Fakt, jo? Aneto, ty máš za sebou vlastně už jedno takové velké finále, když to porovnáš, ty pocity, lepší, horší? No já nevím, já myslím, že to je úplně stejný, jako teď momentálně. Ale akorát, no, tak teď jste na to dva, ne? Jsme na to dva, ale stejně člověk to prožívá i sám v sobě. Ale myslím, že se klepu úplně podobně, akorát jsem to o tom tenkrát nevěděla, teď o tom vím. No já myslím, že důvod ke klepání nebude, tak... To je vlastně scéna z filmu Hříšný tanec. Možná, že ne každý to viděl, asi bychom měli vysvětlit tu rekvizitu. To je taková zástěrka toho, že se chce jít podívat baby do toho klubu, kde tančí Patrik. Paťa, no. Tak, taková zástěrka, na to se podívejte. To je ta zvedačka fakt tak těžká, jak to vypadá? No asi jo, že? No i ta zvedačka byla trošku zástěrka, protože se nám přihodil menší úraz. A nešlo to prostě nahoru úplně. Bylo to krásné. Úraz, neúraz. Aneta Langerová od počátku soutěže podceňovaná a právě proto stále překvapující zpěvačka s tajemstvím, které z ní nedostanete. A že jsem se snažil. A vedle ní Michal Kurtiš, skvělý choreograf, 100% ve službách své celebrity.